A dneska bych se chtěl věnovat v podstatě některým skutečnostem, událostem ve vazbě na 3 lidi ze zastupitelstva a věřím, že ani k dalším skutečnostem už se vyjadřovat nebudu muset, ani k dalším lidem. První otázka ve věci odvolání města Valtice. Měl jsem 2 územní řízení, už jsme se jich nějakým způsobem dotýkali na předešlém zastupitelstvu. Nicméně už mám v rukou, oproti předešlému zastupitelstvu jsem neměl, to odvolání a dovolím si citovat město a trošičku ve nějaké zkrácené podobě. Stavební úřad nevyžadoval vzorek vody žadatelů a neposoudil jejich kvalitu. Vysvětlím. V odvolání tímto říkáte, že máme dodat vzorek vody ze studny, kterou žádáme povolit. Pane starosto, jste pod tím podepsaný, ta otázka je teda směřována na vás. Prosím vás, můžete mi vysvětlit postup, jakým způsobem mám dodat vzorek vody ze studny, která neexistuje a žádám ji povolit? Jak na to? Můžeme se potkat na místě, můžete mi to ukázat. No tak v tuto chvíli opravdu nemám odpověď. Nicméně za peníze daňových poplatníků Frank & Bolt vypracoval tuhle námitku, předpokládám za cenu nějakých 2700 korun za hodinu, 1 A4 věnovaná tomu je plus minus tak 2 hodiny. Jakým způsobem mám dodat vzorek vody? Odpovím vám následovně, musím tohle prověřit. Že tohle zpracovával advokátní kancelář a... Ale vy jste pod tím podepsán. No, dal jsem na doporučení právní kanceláře, která zpracovávala. Myslíte té právní kanceláře, které jsme se bavili plus minus před 1,5 hodiny na téma finančních náhrad? Dobrý. Ano. Dobrý, opravdu dobrý. Nemluvím o tom, že vlastně v té části existuje infrastruktura vodovodního řádu, takže bychom se mohli napojit na vodovodní řád. Dále se v tom vámi podepsaném odvolání uvádí, že 15.1., zdůrazňuji, to je několik dní po termínu, kdy se město mohlo vyjádřit, opět to přeložím do češtiny, neumí město ani dodržet řádný termín, jste zaslali negativní stanovisko, že nesouhlasíte s napojením na účelovou komunikaci. Proč takové vyjádření vůbec posíláte, když navíc od 1.1. je novelizován zákon, který říká, že to stanovisko v případě vlastně ani není potřeba, pokud souvisí s tou komunikací. To asi ani nepotřebuji komentovat. Dále jste argumentovali, že chybí závazné stanovisko ke kácení dřevin. Jednak takové stanovisko se dává až ke stavebnímu povolení. To samozřejmě víte teďka už minimálně z toho, co se řešilo s VAKem, že není třeba k územnímu řízení, ale hlavně podle vyhlášky 189 z roku 2013 pod paragrafem 3, cituji, velikost a charakteristika dřevin, k jejíž kácení není třeba povolení, povolení ke kácení dřevin za předpokladu, že tyto nejsou součástí významného krajinového prvku, jsou tedy zákony, dovolím si to přeskočit, nebo stromořadí, se podle paragrafu 8 odstavce 3 zákona nevyžaduje za A pro dřeviny v obvodu kmene do 80 cm měřeného ve výšce 130 cm nad zemí, za D, B a C jsem přeskočil, pro ovocné dřeviny rostoucí na pozemcích v zastavěném území, evidovaný v katastru nemovitostí jako druh pozemku zahrada nebo zastavěná plocha nádvoří. Znovu otázka, proč tedy je tam tento bod v tomto odvolání? Další stránka za plus minus 5000 korun, kdy Frank Bolt vypracoval, že vlastně nemůžeme, no město se odvolává a namítá, že je tam zahrada a je tam sad. Žádný z těch stromů nemá širší kmen, jak moje ruka. Nemám 80 cm v průměru roku. Prosím, proč jste se pod tohle podepsal? Proč město podalo takovéhle odvolání? Znovu opakuju, bylo to na základě zpracování advokátní kanceláře, která mu to doporučila.
Pan Pražák před chviličkou říkal panu Trojanovi, bylo to pod vaším vedením, vy jste byl náš náčelník, vy jste teďka náčelník. Prosím vás, proč jste se podepsal pod takovýmhle paskvilem? Jen na základě těchto informací, a věřte mi, že to jsem udělal krátký výcud, protože opravdu nechci tady nikoho zdržovat. Město pochybilo a dovolím si jasnou otázku. Stáhnete zpět vaše nelogické, vykonstruované, šikanózní odvolání? V tuto chvíli vám na tuto otázku nemohu odpovědět. Kde mi na ně odpovíte? Musíme tohle zkonzultovat s právní advokátní kanceláří. Frank byl z té chytré právní kanceláři, která to všecko tohle navrhla? Neříkám, že to bude Franky Bold, může to být, ale může to být jiná advokátní kancelář. Za mé peníze jako daňového poplatníka opět utratíte jenom kvůli tomu, že bojujete proti svým občanům? Vkládáte mi do úst nějaké boje proti vlastním občanům. To v žádném případě nebojujeme proti vlastním občanům. Už to zaznělo tady minule. Ano, a k tomu se samozřejmě dostanu. Takže dáte mi jasnou odpověď, kdy se k tomu vyjádříte? Termín, jednoduché datum. V tuto chvíli asi ne. Takže se na dalším zastupitelstvu mám znovu zeptat, protože vám 2 měsíce bude minimálně trvat se k tomu nějak vyjádřit? Můžeme se k tomu vrátit, ano. To je ostuda. Cituji útržkovitě z jedné té zprávy pana doktora. Sny developerů, parteček, vydělají, odejdou a budou bydlet jinde a Valtice je nezajímají. Nesmysl. Já zde bydlím, platím daně, myslím si, že platím nemalé daně. Nikdy za těch 6 let jsem se s panem doktorem Doubkem osobně nesetkal. Nejednal jsem ani jednou. Po zvolení nového zastupitelstva, což byl říjen, jsem požádal pana starostu o setkání na téma Hintertal. Toto setkání se zúčastnil pan starosta, já, pan Ročárek a objevil se tam i pan doktor Doubek. To bylo poprvé, kdy jsem se s vámi, pane doktore, měl možnost face to face setkat na nějakém jednání. Tehdy jste zmínil, že nechcete, aby se tam stavilo, protože nesouhlasíte s tím, aby vám za domem vzniklo cirka 20 řadovek. Na to jsem vám tehdy řekl, že když jste měl tolik energie, že jste si dokázal zjistit v těch vašich článcích, kde kdo bydlí z těch investorů a podobně, že jste jednoznačně mohl stejnou energii investovat do toho, abyste zavolal, potkal se s panem Kupským, mimochodem tady sedí dneska, který vlastní pozemek vedle vás a jednali jste v duchu chlapi, sorry, ale 20 baráků je mnoho, prosím vás, postavte tam 10 baráků, odstrčte to ode mě co nejdál, pojďme o tom jednat. Nikdy jste to neudělal. Místo toho jste pokračoval ve svém boji proti výstavbě. Pan doktor Marek vás, myslím, že na tak možná 2-3 zastupitelstva zpátky něco na téma Hintertal, které tady už zní tolik let, upozornil, že vaše argumentace, že tam není vybudovaná dostatečná infrastruktura, že je lichá, protože sám vám připomněl, že když jste stavili vy na okružní, tak jste stavili bez cesty, a jezdili jste po blátě a pokud si dobře pamatuji, tak, nebo aspoň mám správné informace, tak tu komunikaci ve výsledku nějakým způsobem pomohl zajistit tehdy poslanec Petru z nějakých státních financí. Po investorech to ale chcete, aby jsme vybudovali komunikaci a všechno je vlastně problém. Následně jste ve svém boji za peníze města Valtice a ze své pozice zastupitele a radního začal organizovat stavební uzávěru pod záminkou blaha města Valtic, aby se to skoordinovalo a podobně. Jakoukoliv součinnost a jednání na téma Hintertal odmítáte a naopak jste všechno překlopil do nějakého osobního útoku, protože nevidím jeden jediný důvod, aby město bránilo ve výstavbě na Lipové či nad Sklepy, přesto tomu bráníte jako město. Napřed to bylo na stavební komisi, že jsem nedodal plnou moc, kterou jsem dodal, potom, že tam není možné se napojit, že tam není infrastruktura, která tam je ta infrastruktura.
ale protože dám stejný žadatel, já na Hindertálu a zároveň stejný žadatel na Lipové a nad Sklepy, tak mám problém. Blížím se k otázce. Na základě paragrafu 106 jsme si jako investoři Hindertálu vyžádali informace, kolikrát město Valtice se odvolalo do stavebních řízení či dalo nějakou námitku a zjistili jsme, že, což mi pan starosta odpověděl, jen v případě související s Hindertálem, tedy na Mikulovské terasy, což ve výsledku ani není pravda, protože podalo lživou informaci, ale k tomu se dostanu dál. 6 let jsem věřil v jednání a doufal ve zdravý rozum. Bohužel to prostě tady tak nefunguje a když mi dojde trpělivost a řeknu si, že se podle 106 zeptám, zda náhodou ten, který proti tomu nejvíc brojí, a nemám nic vůči vám, pane doktore, osobního, jestli ten, který káže vodu, náhodou sám nepije víno, tady v tom kraji to zní trošku blbě, ale sám pan doktor zjistím, že má černé stavby na svém pozemku. Jezírko, fotovoltaiku, na téměř rovné střeše v památkové zóně UNESCO Valtice. Jak rád i vy, pane starosto, se pod to podepisujete, například v tom odvolání, že jsme v památkové zóně UNESCO? Nebo i vy, pane doktore? Za vás je to v pořádku, pane doktore, že máte černé stavby? To jste vzorem? A vám ostatním zastupitelům to nevadí? Nezlobte se, vám odpovídat nebudu, jo? Děkuji. A proč mě nebudete odpovídat? Já si jinak dovolím. Minule mě pan doktor Havel vyzval, jestli můžu případně rozdat ty žádosti. Předpokládám, že je možná znáte, ale dovolím si vám to rozdat i s vyjádřením od stavebního úřadu. Máme rozdávat, nebo to můžu poslat a podáte si? Děkuju, ať vás nezdržuju. Proč mi neodpovíte, pane doktore? Protože to je moje osobní záležitost, to není záležitost města. Ale abych teda řekl, tak fotovoltaiku mě schválil památkový úřad v roce 2009. Takže o žádnou černou stavbu se nejedná. A o jezírko, které se vybudoval před 14 lety nebo 15, tak bohužel byla zjištěna hloubka větší než 1,5 metru, tak jsem požádal o dodatečné povolení stavby, což se současně řeší. Projekt je hotový, žádost je podána na stavebním úřadě, takže pak se můžete zeptat, jak to dopadlo. Já se nebudu ptát, já se si přihlásím do řízení, protože budu odpovídat stejně, jako jste odpovídal vy. To bude dlouhé, velmi, velmi dlouhé. Můžete si to pustit ze záznamu z jednoho z vašich zastupitelstev. No, totiž já to vnímám tak, že tam, kde končí svoboda jednoho, začíná svoboda druhých a vy všemi kroky omezujete svobodu jiných lidí. Protože chcete, abyste měl hezký výhled. Nikdo to tady není schopen říct úplně natvrdo, ale za celým bojem, za celou uzávěrou, za vším stojíte vy. Jen se trošku divím, že ti druzí jsou ochotní se nechat do toho vtlačit. Pane starosto, na minulém zastupitelstvu jsem vás požádal o informaci, v kolika případech město Valtice bojovalo proti svým občanům, de facto těm, co vás platí. Vy jste říkal, že jsme se o tom už bavili, že nebojujete. Kolikrát město za vaší vlády podalo nějaké odvolání a kolik to stálo? Řekl jste, že to zjistíte a pošlete tu informaci. Místo toho jste mi poslal dopis, kde se vyhraňujete tomu označení, že bojujete proti svým občanům, že neznáte ještě náklady na jednotlivé případy, a tak jsem vás o to samé písemně vyzval podle paragrafu 106. Vyžádal jste si prodloužení lhůty o 10 dnů, že toho bude hodně. Ano. Nakonec jste poslal 1 A4 s jedním případem a to, že město podalo odvolání vůči Mikulovským terasám a že to stálo 29 000. Chyběly mi tam ale ty informace, že jste podali odvolání vůči těm mým 2 žádostem. To teda zamlčujete, nebo prostě to neodpověděl na poprvé? To jste nevěděl, když už jsem se vás ptal na to v té době? Zase pro lepší orientaci si dovolím, pošli to dál takzvaně, ale vezmu to z druhé strany od vás, jestli jste tam teďka přiložila, myslím, že jeden svůj. Tady jsou ty žádosti, které šly a jak šly po sobě, v jakém pořadí.
2 měsíce vám nestačí k tomu, abyste jasně odpověděl na jasnou otázku, na to potřebujeme další dotazy na 106, kde si hrajeme se slovíčky. To jako myslíte vážně, pane starosto? Ping pong, tamhle zpátky. Město platí výnálohy za boj jednoho ze zastupitelů. Za každých takto utracených 1000 korun se dá udělat oprava komunikace 2 metrů čtverečních. Mám na mysli 2 metry čtvereční asfaltové komunikace. To znamená, že pokud by do této chvíle bylo utraceno za stavební uzávěru a právní analýzy, soudy se svými občany, odvolání, námitky, třeba 1 000 000 korun, tak za tyto peníze můžeme mít 100% nové komunikace na celé ulici 21. dubna, teda 80 rodin, což je 10% obyvatelstva Valtic, by bylo šťastnějších, protože jezdíme každý den přes 28 předělů po kanalizaci. Nebo 300 důchodců může mít obědy od města Valtice zdarma na 4 roky za 1 000 000 korun. Dodatečnou žádostí dle paragrafu 106 jsem se vás ptal na informaci, v kolika případech město Valtice bojuje proti svým občanům u soudu a kolik to doposud stálo. Protože opravdu mi neumíte odpovědět na jednoduchou jasnou otázku. Odpověděl jste, že ve 2, z čehož 1 jsem tedy já. Náklady doposud jsou 236 000 korun. Dále jiným vyjádřením jste psal, že na vypracování námitek, analýz, nesouhlasy, odvolání to bylo celkem 220 000 korun. Zmínil jste 3 případy. Prosím vás, můžete mi rozklíčovat, teda za které 3 případy se zaplatilo těch 220 000 korun za ty různé námitky a odvolání? Jedná se o ZFP hotely, Mikulovské terasy a vaší osoby. Jo. Proč jste o tom nezmínil teda hned na začátku při tom prvním vyjádření, které jsem vás požádal, v kolika případech bojujete proti svým občanům? Závěr. Ano. Řeknu to tak, jak to říká pan Pražák, já to s vámi myslím dobře. To není v žádném podobě nějaký můj osobní boj, já jsem nepřišel tady proto, abych vám počechral nějakým způsobem vaše ega, nebo já nevím, prostě si do někoho rýpal. Mě to nebaví, já jsem zvyklý věci budovat a jako vytvářet, hledat řešení a jít konstruktivně. Bohužel tady to nejde. Když klasické stavební povolení nebo územní řízení budeme řešit 3/4 roku a lidé, kteří stojí za tím peklem, prostě jsou tady ve výsledku podporování. Na základě všeho toho, co jsem dneska tady zmínil, co tady zaznělo i ze stran jako opozičních zastupitelů, zde položím poslední otázku, zastupitelům, kteří stojí za takto významným pochybením, a já to vnímám jako významné pochybení. Zda mají vůbec odvahu, ale tu otázku by měli položit, spíš bych řekl, opoziční zastupitelé. Zda vůbec ti, o kterých jsem se tady dneska nějakým způsobem zmínil, mají odvahu a sebereflexi setrvat ve svých funkcích, jako je starosta, radní, členové různých komisí. Tam se jako občan opozice i Valtičanů vyhrál volby ve výsledku pan doktor Havel. Jestli už nenastal čas na nějakou personální změnu a možná narovnání tady toho, co se tu děje, protože to, co se tu děje, je opravdu nezvyklé. Nevím a nerozumím tomu. Asi bychom mohli tady strávit víc 2minutových vstupů různých lidí. Děkuji. My také děkujeme. Má někdo další? Pan inženýr Trojan. Já jsem se tady před chvilkou ptal na lokalitu Lipová, ulice Nad Sklepy, kde jsme hovořili o územní studii a bylo mi řečeno, že do doby, než bude tato územní studie schválená, tak v podstatě budou ta řízení, ať
územní řízení nebo stavební povolení prostě probíhat normálně podle stávajícího územního plánu. A najednou jsem se dověděl, že město vzneslo námitku v územním řízení, že teda nesouhlasí s výstavbou rodinného domu, protože plánuje v dané lokalitě územní studii. Tak to je jenom tady pro příklad, abych teda doložil, že slova pana Přikryla. Ale já jsem měl k dispozici tady to odvolání, které teda město dalo proti tomu územnímu rozhodnutí a prostě přečetl jsem si těch 12 stránek, po které se podepsalo město, já jsem se nestačil divit. To je neuvěřitelná šikana, já to musím říct na rovinu, s ničím podobným jsem se nesetkal. Tady byla zmíněna voda, neexistující studna, neexistující zkouška pitnosti vody. V té ulici nad sklepy, tam přece je naplánovaná infrastruktura, tam je elektrické vedení, tam je vedení veřejného osvětlení, tam je vodovodní řád, který vybudoval VAK a čekal, až teda město vybuduje tu část, která vede k ulici Sluneční. Počítalo se s tím, že se tady tyto ulice propojí a vyrovná se tlak, který tam v té lokalitě je špatný. Proč tady toto město už neudělalo? Proč tady píše do toho odvolání, že stavba je umístěna nekoncepčně bez ohledu na stav stávající technické infrastruktury? To tam všechny domy stojí nekoncepčně. Hned v sousedství pana Přikryla je skolaudovaný dům, tak ten je tam nekoncepční. Potom se tam píše, město Valtice nevidí vhodnost vybudování sjezdu na části pozemku, který je určen dle regulativu územního plánu k možnosti výsadby zeleně, k využití pro pěší, k vybudování cyklistické stezky a možnost rekreačního využití. To je účelová komunikace, ta dostala název ulice nad sklepy. To znamená, všichni, kteří tam jsou napojeni, využívají, to nejsou jenom ti, co tam postavili rodinné domky, ale to jsou i ti, co tam mají ty sklepy, ulice Josefská, takže vlastně výjíždí do zeleně. Ty výjezdy nejsou vhodné. Já jenom dokončím. Jo. Samozřejmě to kácení dřevin, to tady bylo řečeno, to tam je prostě sad meruňkový, kdo se na to podívá, i v tom odvolání je fotka. A přece je jasné, tady bylo řečeno, že se povolení ke kácení dává až ke stavebnímu povolení, tak nechápu, to je naprostý nonsens, proč to teda vyžadovali a proč teda argumentuje i tady tímto. A navíc teda ovocné dřeviny se nikdy nepovolují, to kácení. To nevím. No a vrchol teda všeho je podjatost vedoucího stavebního úřadu, to znamená, pan Nejschleba tady bohužel nemůže nic projektovat, protože tím pádem stavební úřad bude podjatý. Takže opravdu říkám, je to paskvil, to tady zaznělo a to musím dát panu Přikrylovi za pravdu. Děkuji, paní Štěpánková chtěla reagovat. Já jsem chtěla upozornit, jak jsi hovořil o té zeleni, tak bohužel v územním plánu jenom určitý kousek pozemku je vlastně zahrnut do veřejné zeleně, což vlastně ten vjezd víceméně podle starého územního plánu do toho zapadá, jinak ostatní je vedené jako komunikace. A sousední pozemek, který byl, teda sousední rodinný dům? Ten právě jako komunikace, toto opravdu vychází tady v tomto kousku. Nevím, no, tak. Ale tak podívejte se do územního plánu, já jsem si to nevymyslela, ten územní plán něco značí. Vždyť ten pozemek pana Přikryla sousedí s pozemkem města Valtice, který je účelovou komunikací ulice nad sklepy. Já nechápu, jak tam může někdo vymyslet zeleň. Děkuji. Proč teda stavební úřad schválil územní rozhodnutí právoplatně? Proč se k tomu město teda odvolávalo? Kvůli té zelení? Kdyby to bylo špatně, tak snad by to stavební úřad neschválil. Pan inženýr Zelínka. No, já mám takový komentář, který s tím trošku souvisí, není to teda na tyto konkrétní případy, ale já už jsem v zastupitelstvu, já nevím, od toho roku 93 nebo 4, vynechal jsem jedno, ale můžu vám říct, že tak slabé materiály z rady, které dostáváme a takový pocit, a nejenom mě, ale i občanů, toho, že
vy neděláte nic pro lidi, ale hlavně jim chcete škodit, tak to tady jsem už fakt za tu dobu, za ty starosty, které jsem zažil a zastupitelstva, to jsem fakt ještě nezažil. A vy vůbec nemáte pod sebe záchovy. Děkuji. Pan magistr Dočár. Já o té věci v podstatě nic nevím, jenom tady to možná nezaznělo jasně. Krom toho, že panu Přikrylovi na nějakou z těch jeho staveb vydal stavební úřad územní rozhodnutí, tak jsou to odborníci, mají to ve své gesci, tak na to už předtím dostal z územního plánování z Břeclavy, což je rozhodně váš nadřízený orgán v této věci, dostal určitě k té věci závazné stanovisko. Kdo z vás přesně si osobuje říkat, že to mají špatně, nebo že vy rozporujete svůj vlastní územní plán, který orgán, který vám ho v podstatě přichystal kdysi a dneska vám ho garantuje do každého řízení, tak vám napsal, že je to v pořádku. To je celý, nic víc změní. A když teda pominu, vy jste tady, pan starosta, argumentoval tím, že vám to v podstatě takto radí vaši advokáti, ať už jste si najali z jakéhokoliv důvodu. Já jenom připomínám vám všem, že to jsou ti stejní advokáti, kteří vám říkají, že za stavební závěry nebudete platit žádné náhrady. Děkuji.